Já vás všechny zdravím u dalšího dílu Ark Survival Evolved Primo Valguero. Díky moc za veškerou podporu těch předchozích a dneska máme před sebou stěhování. Nejdřív ale, než na to vlítnem, tak bych rád vyzkoušel pár věcí. Já už jsem si tu něco málo připravil. Minule jsme tady nabombili tohohle z toho Argentavise a jo, je docela dost krvavej stále. Tak jsem si tady připravil tenhle ten Health Potion. Mělo by nám to dát 100%. Tak uvidíme. Schválně, jak to funguje. Už jsem chtěl ty healingy vyzkoušet minule, ale neměl jsem u sebe žádný, že jo? Tak chci otestovat tenhle ten. Je to během 30 sekund, že by nám to tam mělo nahodit těch 100%. A vypadá to, že to fakticky funguje krásně. Tohle je hodně dobrá věc. A zároveň i levná. Já vám hnedka ukážu, co na to potřebujete. Kde pak to máme? Spotřební, jasně, kyble, poušny. Tady to máme. Jo, není to fakt nic extra prostě, když se to vezme. Já doufám, že mám ještě další ty věci. Ne, už nemám houby. OK, to mi ty mi už došly. Nevadí. Ale regulárně opravdu jednoduchá záležitost a vyhýlujete si dina úplně hned, takže to je docela dobrý nosit sebou. Kdyby náhodou byl nějaký průser. A další test, který dneska chci vyzkoušet, že týmovali jsme tady z toho Ankyla. Ten byl docela tuhej voříšek, ale já jsem našel tý naší skříni tady tadyhle z ty narkotika. Mám samozřejmě připravený i nějaký tyhle ty potenty klasický, ale rád bych vyzkoušel nový šípy. Takže uděláme si, jo, tady je to. Tyhle ty Toxic Arrowy. A já už jsem si připravil tadyhle do týmovačky testovací subjekt. Protože díky Argentavisovi už konečně můžu přenášet věci. Takže parádička. No, já už jsem teda mohl asi díky Pterovi něco málo přenést. Ale zjistil jsem, že jsem neměl povolený to přenášení v PvEčku. Takže už jsem to povolil a normálně to funguje. Tady už máme v týmovačce připravený testovací subjekt. Přeci jenom tam ten Ankylo byl taky v nějakých 540 nebo něco takového, tak jsem tady našel dalšího, ten je 580, samice. Takže na vajíčka úplně super, tři kyble, pohoda, to dohromady bez problémů dáme. Já si dám jenom takhle gamičku. Paráda a otestujeme teda, jak moc účinný tyhle ty šípy jsou. Protože když budou fakt jako dobrý, protože oni jako na tom samostatně píšou, že je to 18x silnější a ty lensy jsou jenom 9x. Takže chci vidět, kolik mu napere tenhle ten šíp a kolik mu napere tamten. Takže, plázo tam, necháme to staknout úplně naplno. 1,4, 5. 2000. 2000 jsou full od tohoto šípu. A teď otestujeme tenhle stav. Takže teoreticky by mu to mělo dát 4. Protože je dvakrát tak silný, že jo? Nebo jednou tak silný, tak. 18 a 9, že jo? Tak, plásneme mu to tam. A na kolik se nám to dostane? Bum, jsme na 5. Není to o tolik, ale silnější to je, o tom žádná. Hele, já jsem si říkal, že bych ho možná, ale jo, já si ho nechám, otejmujeme ho, plácáme mu, co půjde, já mu to ještě fláknu do headky, tak pěkně, přímo do hlavy, to byl dobrý hit. 75 tisíc torporu, wow, to je docela rachot. Dobrý, v pohodě. Necháme to pěkně vždycky nastakovat a dostaneme se tam za chvilinku. No, zkoušíš to marně, kámo, počkej, to je ten... Jo, to je ten primal tech, který se na to... Ale hele, od něčeho, au! Nedávám pozor a od něčeho dostal, ale koukej! Ten armor je fakt dobrý, minule jsme dostali jeden hit. A byl jsem v killu. Teď jsem dostal hit. Přežil jsem. A ani to moc nerozbil.
Dobrý, tak jsme otestovali zároveň i tenhle ten armec, to není vůbec špatný. Dneska fakt chci udělat pár testů v tomhletom díle, abych viděl co a jak co funguje. Určitě věřím, jakože kdybych si udělal pořádnou riflu a zkusil ty trank šipky, tak to bude 100% lepší, ale jo, tu teď ještě nemám, že jo. Takže to vyzkoušíme aspoň takhle s touhle legendární kuší. Ale jo, zatím jsem spokojený. Hlavně to, že mě nezabil na jednu ránu. To je hodně dobrý a ten damage jako 825. Je to fakt dost. Je to opravdu hodně. Tak, výborně. Tady potřebuji mířit, jo, tady je to v hlavě. Oh. No ammo. Placneme tam teda tyhle. No problém, ještě máme dost. Takže v cajku. Tak, krásně do kebule. Kam je dobrý fakt to nechat, abych nevejistil zbytečně, protože pak otejmuju samozřejmě mnohem víc věcí na pár šípů, že jo. Tak, luxus. Plácneme mi to tam. Aspoň budou vajíčka. Ještě taky zkusím dát pěstí, jestli to půjde na torpor. Tak. Jo, jde to. Koukej na to, odtejmujeme alfu pěstí. Já radši zpomalím. Jo. Je to tam. Úplně na pohodičku. Dá se to teda dodělat tou pěstí, to je fajn. Že to funguje i na tyhle styliná, aspoň víme. Tak, jdeme udělat ty kybliky, foukneme jí to do inventáře a půjdeme najít nějakýho toho do Erika. Já se ještě teda najím na rychlovku, jinak zase tadyhle ten bude kňučet celou dobu, co tady budem. Tak. Potřebuju ty alfa vejce, že jo? Nebo ne, toxic vejce potřebuju. Ne, toxic vejce jsou na toxic kyble. Alfa vejce jsou na alfa kyble, takže alfa vejce, 1, 2, 3. Myslím. Asi to furt ještě nepamatuju, to je úplně hrozný. To je spotřební předměty, kyble, ano. Toxic vejce. Sakra. Nevadí. Loupnem to tam. Jedna alfa. Druhá alfa jsou až tady. Na ty fable. Ale počkej, my bychom možná... Ne, to jsou elemental. Pak jsou apex. Ježišmarja, tohle to bude ještě... Tohle bude ještě šílený. Tak, pojď mi, dej mi ten kibble. Bam. Výborně. Vezmeme RGho, rovnou ho tam odsaď dostaneme toho Ankyla a dojdeme pro něco dalšího. Ale ten Argent je fakt luxusní. Naprostá pecka. Tak, ukaž se. No, pár věcí teda máme vyzkoušených. No, krásně, podívej se na to. To bude level zase. Úplně parádní. Tak pojď. Vedni se. Já tě potřebuju odsaď vyndat, ať sem potom můžu hodit toho dvojeho. Doufám, že se mi teda nějaký podaří najít. Já jsem jich tu moc neviděl. Ukaž, jak si na tom s jídlem. Jo, za chvilku si znova ždíbne, to je fajn. Tak, no ten Triceratops mi tamhle dělá teda vrásky jako. To se mi vůbec nelíbí, já bych ho nejradši nějak zabil, jenže...
fakt jako nevím jak. Možná nalákat ho do týmovačky a ustřílet. Nebo uklovat, nebo něco. Nevím, nevím, to si ještě promyslím. Výborně, druhý kibl. Takže kibl je na 50 evidentně, protože předtím bylo 60 něco. A to bylo maximálně těch 20 vteřin teďka, co jsme byli pryč, takže kibl je za 50 stejně jako maso. OK. Toho jsem si předtím taky nevšímal. Tak. Pojď už nahoru. Další sedlo asi teďka nepotřebujeme, že jo? To, že máme přeci jenom tam na tom Enkym. A uvidíme, jaký bude mít staty tadyhle ta slečna. Pojď mi, dívám se pro jistotu, abych nekecal kraviny. Že je to na té pádině. Tak pojď, nechci používat ještě ten Tame Helper. Ten bych chtěl vyzkoušet potom právě na tom Doerikovi, ten Tame Helper. Jak bude opravdu fungovat na ten její hlad třeba, nebo něco. Uvidíme, uvidíme. A dneska to bude celý takový testovací, jo. Prostě chci se víc seznámit s těma věcma, celou dobu jsem na to polovičně kašlal, ale ne, tak to není zapade. Tak to není zapade, počkej. Jo, 55, skoro, výborně. OK, tak aspoň víme. Aspoň víme co a jak. Trošku foodu, to potom dojíš, to je v pohodě. 85k v základu, úplně nádhera. Poškození výborný, hmotnost, jako nemůžu si stěžovat. Výborný Ankylo, opravdu výborný. Ne, nenasleduj mě, prosím. Já tě, jo, dostanu tě ven. 869, úplně super. Naprosto luxusní. Tak. Tady máš partnera. Seznamte se. No. A já se jenom podívám, jak na tom jsou citrony. Jo, dobře. Dobře, dobře, kdybychom našli nějakou alfu do Erika, tak ho bez problémů donesem a rovnou zase tejneme. Tak, možná ještě předtím vyrobíme jeden ten pike. Já se podívám ještě vteřinku, co ten pike chce. Protože kdyby ho šlo tejmnout tím, to by to bylo taky fajn, takhle v tejmovačce je takhle dopíchat do bezvědomí. To by bylo výborný. Jo, já tady mám někde takový ten zlatý, mám pocit, kde on je, tady je. Ten toho nechtěl tolik. 19 potřeb narkotiků, to nemám. To jsem spotřeboval teďko všechno na šípy. Kurňa, nevadí. Nevadí, tak jindy. Nebudem se tím teďko nějak extra zaobírat, abych tady teďko sbíral semínka. No, Margio, patříme někam. Kde jsou nějaký doerikové? Ježiši Kriste, co to je? Okay. Co to bylo? Nemám šajinu, ale vůbec se mi to nelíbilo. Tohle jsem viděl prvně. Fable Pteranodon 580, to není zlý. Tak tohle bylo fakt šílený jako. A tady už to zase bouchá. Ružkově brejle, proč to musí všude začít vybuchovat vždycky? Co je to tamhle? No, radši to ani vědět možná nechci. Alpha Ekus.
Oh. Alfa Epus. Ty brďo, já ho chci. OK. A letíme domů. Ty se mi trošku naloží. Ale chci ho. Šoupneme ho tady do týmovačky. Pojď mi, jsme tu. Úplně v cajku. Yes, trefa. 3 body. Výborně. A jdeme zkusit týmnout. Doufám, že mám dostatek všeho. Fuh, to bude trošku asi tvrdší voříšek. Ale je to 600. To jako, to bude mazec, počkej, dáme normální gamu jenom, tak. Pohoda, a máme 6 kilo tady. Alfa Ekuse. Podívej na něj. Kámo, kámo. Dobrý, nevyleze. Je to v pohodě. Vypadá to dobře. No, tak na mě koukej. Lub ho tam. Je to stylem KO. Dobrý, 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 dobrý. Tak pojď to zase v klídečku. Pokud mu to nenaběhne. Tak lub tam další. Možná by se mohli zkusit Toxic dodat na něj. To je vás randa. Ty toxíci taky uspávají, že jo? Jenže Bůh ví, jaký oddává bomby. Když člověk nemá tom sedlo a všechno, že jo? No, uvidíme. Poznáme. Já bych možná chvilku použil... Au, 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 au. Dobrý, mě moc bomby nedal. Jo, tohle jde, au. Tohle jde pěkně. Au, au. Ne, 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 neutíkej. Neutíkej, neutíkej. Dobrý. Jen si pojď, pár šípů jsem ušetřil. Pár šípů jsem ušetřil, to je v pohodě. Pojď mi. Tak, level 600, to bude luxus. Už teďka to poškození. Ta výdrž s těma HPčkama, to není vůbec špatný. To je jako, to je fakt super. Počkej. Tak, máš tí kebuly. No se dáme ti trošku. Ha, tady na mě nemůžeš. Takhle bych tě mohl klidně umlátit ty pěstí. Ale asi bych to byl týden. No, asi určitě bych to byl týden. Ale v pohodě, nahoru mu to furt jde. Pum. Sakra. No, jak jsem ušetřil, tak jsem to hned vejstnul. Kurňa. Tu máš jednu doktorskou. Přímo do zadnice. No, pojď. Nechtěl bych dostat kopačku, to budu 100% v limbu. Vem. Asi mi to stačit ale nebude, takže to doděláme potom něčím jiným. V pohodě, v pohodě. Já vím, že máš hlad, ty princezno. Tak, super. Jídeček. Další do hlavy. Čtyři kyble, to je v cajku. No to všechno máme. Tak pojď. Ale já mu teďko staknu.
Nějak ve velkým trošku. A dojdeme udělat ty... ty pajky. Teda pajky. To druhý. Tohle. Spíry. Tak. A zkusíme to těma spírama zase trošičku. Tak, super. Jdeme udělat spíry. Zatím se mu to nahodí nahoru všechno. To bude úplně na pohodu. A trošku se rovnou nažeru u toho. Já u sebe asi budu nosit to jídlo, to je jinak úplně hrozný. Tak, trošku žvance. Já sežer to. A potřebuju ty spírky. Kde pak je máme? Tady je máme, udělej mi jich. A takhle třeba 10. To snad vyjde, ne? Já myslím, že jo. Tak, pem. Jo, dobrý, ty správný. Jo, vyjde nám to úplně krásně. Jdeme zpátky. Vem si RGho na cestu. Stejně pak budeme muset vytáhnout, že jo? To je jasný. No, tak šli jsme pro Doerika. A donesli jsme si koně. Super. Koně je tak si pasivní. Ne, si neutrální. Nevadí. Tak co, jo? Pěkně mu to vyskočilo nahoru. Moc pěkně mu to vyskočilo nahoru. To by šlo. Ale vypadá to, že už chce zdrhat. No, možná ne. Možná jsem se splet. Boing. Pěkně ti to tam takhle loupnu. Pojď. Jdeme spírou. Tak, ať mu naložíme trošku. Ten torpor. Dobrý, zase dostal dvě. Pohodě. Já jsem nečekal 600, jo, jako... Já jsem si říkal, že se donesu si tak 300 do Erika, ať mám na začátek něco. Ale jo. Dopadlo to, jak to dopadlo. Jako vždy. Já jsem se ještě nepoučil, co? Tak. Loupnem ti přímo jednu do kebulky. Dej mi ten šíp. Nedáš? Nedáš mi ho? Co? Že bychom takhle zkusili toho doda? No to by mohla být sranda, jdeme pro něj. A teď když už chce utíkat, tak je to v pohodě, víš co, jo, jako... Jdeme otestovat toho doďouna. Možná mu bude taky dávat torpor, co já vím. Ale toxíci by měli. Tady máme kluka, no jasně, tady máme kluka. Poškození má krásný. Pojď ochu, pojď, trčíme. Pojď, přestaň tu animaci, tak. Blablabla. Tak. Pojď do dělne. Budeš dodou spávač. Potestujeme, jestli on dokáže něco takhle uspat. Klob ho do zadnice. A tak je to toxic Dodo, ale nedává torpor. Regulérně toxic nedává torpor. Čověče. Tak to je mazec, to jsem nevěděl. To je zajímavý poznatek, hodně zajímavý poznatek. Boing. Nazdar. Co je, ty ses tu šprajcnul? No jo, ty ses tu šprajcnul. Tak to už to trošku doladíme. A vím, že tohle je hrozný způsob, ale funguje. A ušetřím si tím šípy. Co hit? To stovečka. Podívej na to.
Ale ještě dojedeme ty šípy, když už je máme, že jo, tak je použijeme. Tak, krása, trošku to podpoříme. No, super. Opět. Šlup ho do ksichtu. No, a nemáme šípy. Tak to doděláme tímhle. To už máme za chvíli, podívej. Hlavně do něj nehytnout navíc. Ale zajímavý, že ten toxic nedává torpor jako do Djoun. To jsem si zrovna myslel, že jo, protože Fiomia mě minule uspala úplně nahned. To fakt byl jeden hit a byl jsem uspatej. Tak, 74, ono mi to snad ani nevyjde. 75. Pojď. No tak. 77 skoro. Dobrý, v pohodě. Myslím, že jsem to nepřešvih. On padá trošičku dřív, než mu doplníme celý torpor. To mě trošku mate. Je to malinko matoucí, ale jo, s tím se naučím. S tím se naučím fungovat. To je v pohodě. Tak. Jdeme udělat kyble. Na rychlovku. Ne, pak to máme. Spotřební zboží, kybliky, alfa. A potřebujeme 4. Bém, to by nám mělo vyjít. Tak. Výborně. Šlo nám to úplně akorát. Takže parádička. Jo, člověk, když se tady dostane k RGmu, tak potom už to jde mnohem líp všechno. Opravdu všecko jde mnohem líp. Možná jsem mohl ještě použít tyhle trenky, co? A, to už je jedno. Tak, a ještě se podíváme na Alfa Ekusovo sedlo. Ekus a Alfa Ekus. To asi nemám. To už asi nemám, protože nemám kov. Jo, já už nemám kov. Takže nebude sedlo dneska. Nevadí. Vyzkoušíme příště. Teď se mi na kov zrovna nechce. Teď se chci přestěhovat a kov máme všechen v TK vyzkovaný. Takže to bude úplně pohodička. Tak, ukaž se. Jako torpor bude mnohem rychlejší než třeba tomu Ankimu. To o tom žádná. Basically byl. Jo, nepřehnal jsem to. Je to dobrý, hned se žral dva. Perfektní. Jop. Naprosto super. No a když už jsme tady. Takhle v klídečku, tak já si dám svýho čibíka. Toho mám zakoupit Genesis. Takže vezmeme si tady do toho našeho mrňouse. Pak se jde, pak tě mám. Tady tě mám. I podívejte na něj. Na fešáka. Ok, já si myslím, trošku zlepšíme ten level. Ale je docela creepy, jako. Podívej se na tu pusu prostě. To je fakt jako, oh. To je hodně creepy. Nevadí. Je roztomilej. Takže máme i vlastního čibíka už takhle. Toho dostaneme vždycky, když umřeme, když tak, jo. Takže pohoda. Ale nerad bych ho ztratil, protože pokud ho budeme levelit. Jo. Bude to o něčem jiným. A zajímalo by mě, když budu killit tyhle ty alfy, jestli dostanu
taky ten XP za alfu, protože tohle se XP jenom alfama. Ale jo, podívej, to bezvědomí opravdu jde dolů mnohem, mnohem rychlejš. Bude z ní skoro 800 bez jednoho levelu. To je úplně, to je dát, to kecám, 800, 900, pardon. 900 bez jednoho jediného levelu. To bude úplně luxus, za chvilku bude mít level 1000 první. Když ho poexpíme, potvrdit, nádhera. Podívejte na něj. Ten je úplně neoblesný, ale nemůže se tam odsadihnout, jak je tam zabagovaný. Dobře. Dojdeme si pro Argyho a odvedeme ho odsaď. No a rovnou asi začneme bourat, bych to viděl. Rovnou asi začneme bourat a uděláme to tím stylem, že jedno z dinů si dáme na rameno a druhýho chňapneme do drápů. A poletíme. A rovnou odneseme všechny tyhle ty věci odsaď. To myslím, že bude úplně fajn. Tak, Argy, pojď se mnou. Tak, kamaráde. Chňapni tady našeho nového spolubydlícího. Poň. Výborně. Úplně přesně. A podíváme se rovnou na jeho staty. Nádhera. Opravdu nádhera. Prostě. Level 600. Rychleji je jakože mazec. To je hodně super tohle. Doufám, že až mu dám sedlo, že bude taky fungovat jako hmoždíř. No, určitě mu dám do toho, do HPček. To byl 900. Skvěle. Naprosto skvěle. Tak. No, a jdem to tady teda poklidit. Viděl bych to tak. Takže... jo. Já si rovnou vemu transfer gunu. Vem. A všechno to začneme házet tadyhle do našeho Argyho. Bom. Jo, funguje to parádně. Funguje to parádně. Tak, tady něco máme, nevím, ale plácnem to tam, když tak. Tady možná, ne, tady nic není. Tady něco je. Tak, tady toho máme hromadu. Ale on by to měl v klidu unést. No, podívej se prostě. Jsem tam dal úplně všechno. Tak, teď po jídlo. Bezva. To bychom měli. No, tohle to pak vemu demoganou. To neřeším, všechny ty bedničky. Tak, jedna. Druhá. Třetí. Čtvrtá. A pátá. Já myslím, to vybrakoval správně. Jo, ten už to v sobě má. Ale pohoda jako. Po zásluhu hmotností jsme úplně v pohodě. No fakt narvem všechno. Člověče. Tohle to vypnu. Tohle to vypnu, vemu si akorát tohleto. Není tam nic, není. A rovnou ho zvednem. Na bobky kašlem, tak budeme mít ještě hromadu. Tak. Tohle to všechno přesunout. Transfer. Plac. Wow, ale tohle to už mu nahodilo hromadu. Tak.
Ukaž to. Jo, tohle už mu nahodilo fakt hroudu. Ale pokračujem, zatím je to v pohodě. Teď tohle. Bam. Dobrý, nestěžuje si. A jo, to máme všechno. To máme asi úplně všechno, tady máme akorát dřevo. Dobrý, tak Demogana. Nej máme, tady. Bam. No. Bude to úplně krásně, podívej se na to. No, odnosit ty dina jenom ještě, no, to bude trošičku. To nevím, co bylo za zvuk, ale bylo rozhodně divnej. Jo, já na něj nemůžu nasednout. Dobrý. Pro jistotu je dostaneme dolů. Kdyby náhodou. Tak, tebe sebrat, tebe taky. Dobře, tady máš levely, když jsi si mě tak řek. Vejce, kali, to nechci. Tak, ale to vajíčko si nechám. To vajíčko si rozhodně nechám. Tak, hotovo. A tohle to odhodíme. A ještě vybereme zahrádky. To budu muset potom taky znova udělat, až tam budem. To bude jedna z prvních věcí, ať nám to rovnou roste. Tak. Výborně. Hotovo. Tohle to tu nenechám. Fajn. Zbytek mě nezajímá. Hotovo. Takže máme všechno. A myslím, že jsme připraveni na odlet. Konečně. Vezmeme asi Ankyho sebou a druhýho Ankyho taky. Vajíčko. To tu nenechám. Tak jo. Ankylové, jděte se mnou. Ty mi jdeš na rameno. Hotovo. A tebe vemu normálně. Do pařátu. Tak. A opla. No, stejně takhle přeházím všechny ostatní. Dobrý. To by šlo. Možná ještě bychom mohli vyrobit 8 teleporter, bylo by to jednodušší na ten přenos. Tak tady zatím necháme. A já vyrobím rychle 8 teleporter v průběhu. A přenesu si je kompletně všechny naraz. Tak, teďko... Tudyhle dovnitř, jo, to bylo. Jo, tadyhle dovnitř. Pecka. A jsme tady. Konečně bezpečí. Nádhera. Naprostá nádhera. Tady to akorát vyčistíme. A uděláme si tady luxusní bejsu. Tak, Enky, ty tu pěkně zůstaň. Výborně. Druhýho. Bam. A je to. Trošku to tu pročistíme. To tu nepotřebujeme. Rovnou tím nabereme i dostatek kovů. Gold ore. Další gold ore. To je podle mě k tý... Stargate. Myslím si to. V sedlech ne. To je jenom z těch kovových šutrů. OK, dobrý vědět. Nádhera, opravdu nádhera. Tak, ben. Jo,
Gold ore. Hotovo. To si myslím, že nám bude stačit. Prozatím. Ještě tyhle ty dva dám pryč, ty mi tu tak nějak nesedí do oka. Tak. Tohle. Super. A ještě tyhle dva. Hotovo. Máme flek. To je myslím, že dostatečný plac. A jdem tu teda na rychlost tvořit takový menší workshop. Aby jsme příště už mohli rovnou pokračovat, rovnou stavět a všecko. Takže si uděláme jenom takový malinkatý workshopík. Co si ještě vezmu? Vezmu si pár těch střech. A už jsem přetížený jako kráva. Dobře. Nevadí, ale ještě chodím. Dáme ho takhle sem, ať nám nepřekáží. No jasně, dáme ho sem, ať nepřekáží a potom tamhle budeme rovnou stavět. Možná ten workshop zachovám, ještě uvidíme. Vždycky jsem měl takový ten venkovní klasický, že jo. Tak, tohle myslím si, že pro začátek stačí. OK. Foundation pleč, ať se můžu normálně hejbat. Tohle to, bam, bam. No, chyť se tam. Ne, ten tam nechce, takže na to kašlu. Takhle jenom. Narychlo. Ať to nějak vypadá. Že jo. Fajn. Vezmu si rovnou kolektor. Ten sem určitě hodím, ať rovnou sbírá z ankylů. Všechno, co potřebujeme. Tak, kolektor plácneme takhle sem. Fajn. Zapnout. Vezmu si tady takhle forgeu. Tohle. Tohle si to vezmu. Uděláme rychle tohle. Tohle všechno. Jednou to skříň. Udírnu. A pár bedníček sem dáme jenom, ať to můžeme vyházet v klidu. Tak, to by bylo. To by bylo, ještě sem mu tohle. A hotovo. Jop. Zase trošku stavění, ale to musí být, že jo? To musí být. Tak. Paráda. Takhle. Aha, to mi trošku nevyšlo. To mi trošičku nevyšlo, to nevadí, doděláme. To bez problémů doděláme. Teďko tohle. Ne, já si je dám sem, ty smity. Jedno. Hnedka vedle toho plácnu druhý. Tak. Parádička. Je to fakt výborně. Tohle to si loupnu sem. Tadyhle. Fajn. Tady doplácneme tohle. Hotovo. A ještě sem foukneme nahoru zase jako vždy. Takhle. A tadyhle forge. Ať to mám blízko. Hnedka na transfer. Vezma? To by bylo. A tadyhle teda teďko jenom na rychlo skříň. Bam. Dáme sem pár těch bedniček. Tak. Chyť se. Nahoru pojď. Takhle. Dobrý, 4 stačej. 4 v pohodě stačej. Tadyhle plácneme u dírnu. Tak, ať máme s čím začít pracovat. Hotovo.
Na tyhle jim dám krmidlo. Dám ho sem. Dám ho takhle sem. Bezva. A ještě teďko udělám tadyhle ty zahrádky. Tady udělat nemůžu. Proč? Jo, tady až. Tady můžu. Dobrý, taky uděláme tu. To myslím, že nijak vadit nebude. Tak, jedna sem. Křížová. Takhle. Narychlo. Umístit. Dobrý. Tohle. Takhle, oh, je to trošku ve stěně, ale to nevadí. Je to provizorní. Je to provizorka, takhle, takhle a takhle. Hotovo. No, a máme všecko. Zavlaženo? Nezavlaženo? Zavlaženo? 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 Zavlaženo, super. To máme ready, máme připravený zahrádky. Máme teda nějaký ten menší workshop a ještě potřebuju si sem dát rychle postele, kdybych náhodou chcípnul a ten grave. Kde to máme? Postele a grave. Tohle to si vezmu. Tohle nepotřebuju, tohle taky nepotřebuju. Bože můj, co bych mohl sežrat? No, tady mám bobule, hele, podívej. Tak, ty mi stačej. Prozatím. A co jsem to chtěl? Jo, ty postele. Tak, a kdybych někde našel sůl, tak si sem hodím amforky. Tak. No hele, na to. To začíná nějak vypadat. To začíná nějak vypadat. To je dobré. Tak, semhle takhle plácneme ten grave. Hotovo. Tadyhle prdnem postele. Dobrý. A tadyhle prdneme ty amforky. Tak jedna, druhá. Bezva, a ještě dostavíme tohle. Ať to máme za sebou. Perfekt. Já myslím, že dobrý. Já myslím, že hodně dobrý. Tohle teda máme ready. No, já tu udělám teda jenom debordelizaci. Všechno, co potřebujeme, myslím si, že máme. Já to jenom ještě narychlo projedu. Ale myslím si, že OK, ještě si vemu tadyhle bedničku na osobní věci. Tu si dám takhle sem. No i když počkat. A ne, tak ji dáme tady. Dobrý. Pohodě, aspoň to nějak vypadá, že jo. Že se tady něco děje. Tak, dáme si gamečku na štěrku. Ještě něco. Už nevidím nic. Dobroš, ještě ty rampy jsem chtěl, že jo. Ještě ty rampy jsem chtěl, ať se nám sem dobře chodí. Ale ne, no tak. Jedna sem, jedna sem. No, dobrý. Takhle a takhle. A tadyhle akorát ještě uděláme jenom malinký prvek. Tak, jeden, dva. Super. Naprosto super. Takhle sem třeba a takhle sem to plácneme. Já myslím, že dobrý, to máme postavený. Bylo to docela i rychle. Tohle to už nepotřebuju. A skutečně je to teď už všechno. Fajn. To by šlo. Já si teda vemu ledek. Rovnou zprovozníme ještě tohle. Vem. A máme teda hotovo. Jsem si dal sem mohl navést vodu, no. Ale co už nadělám, že jo. Ne, nebudu tam lézt.
Nebudu tam lézt zbytečně, tak, hotovo. Já myslím, že dobrý, dneska se to celkem povedlo, takže máme novýho Ekuse, máme novýho Enkyho, úplně parádička, otestovali jsme pár věcí, udělali jsme si tady na začátek takový malinkatý workshop, aby jsme mohli začít pořádně pracovat na naší base. Parádně jsme si to tady vyčistili, teď už to jenom tamhle prostě zahradíme a budeme tady mít naprostý klid. Dneska se to parádně podařilo. Já se teda s váma loučím, doufám, že se vám veliko líbilo. Díky moc za sledování a uvidíme se zase příště. Mějte se moc fajn a zatím... Čau.